No, dvojka, no. Zase Titanic, alespoň dvojka. No, co je? Hej, nekousej mi mobil. Běž. Tak. Tohle to asi bude konec. Jde samozřejmě sousedová kočka. Jede trávu. A to je i s tím bažantem. Je to samá kočka. Ano, to samá kočka je s tím bažantem. Taková krásná kytinka. Mohla snít takového bažanta? Připomeňte si to dílem bažant. Zase trávují. Žere na konci. Chutná zelený? Tady to kopat spať. Ne. No tak šupal tady ty